aniž to ostřílený spolujezdec si vytahuje svého kolegu z auta, Vaška Vodla. Oni už mají oba dva hodně odzávoděno, takže si mají o čem povídat. Vašek už to na další hodně zažil, čili Krumlova už je v tom nohé. Po kolikátí na cílový rampě? Ježišmarja, prvně jsem tady, a to jsem se tady musel v roce s Trvantem. A máš od pohár z roku 88? To nemám, snad s Mírou Tarapusem jsem tady byl asi dvakrát, jo, na rampě. A to je asi s Mírou Tarapusem, no. No a dneska s Vlastou Čuřínem, tak to je paráda. Protože já už tam vidím jistrnici, rady, Pavel Schneider.